Dobrý den, zdraví vás Avatárek Lexon a vítám vás u 43. dílu ze světa Warcraftu. Tentokrát už to je bez /2, to znamená, že tentokrát už opouštíme paní Vlkovou. Nebudou ty dva díly denně, jako byly doteďka, co se kopírovalo dějově ty dungeony. Uvidíme, se k paní Vlkově ještě vrátím. Teďko teda primárně pojedu tady pana Lexona, mnicha, ten mě docela baví, takže uvidíme, jak to dlouho vydrží. Já se zatím ještě portnu zase na dailyčko mnišský do Pandárie. Nainstaloval jsem si pár nových addonů, takže já jsem ještě netestoval, takže teď je budu poprvé testovat. Je tam něco, co upravuje chat, barvy v chatu, vaše jméno, nějaké itemy, časové značky, dále jsem si nainstaloval nějaký nový damage meter, který by měl být čerstvější než ten, co jsem používal, tohle je ten starý, tohle je ten nový. Uvidím ještě, jak bude fungovat, nemám to vůbec vyzkoušeno, doufám, že to nebude nějak schazovat hru, doufejme tedy, že ne. Tak, pak tam mám ještě nějaký addony, na rybaření jsem se doinstaloval addon, myslím, že se jmenuje Fishing Buddy, je to vlastně, že když držíte v ruce rybářský prut, stojíte u vody a dvakrát ťuknete, jako když chcete nějakou věc použít, dvakrát ťuknete tlačítkem myši někde na obrazovce, tak se vám automaticky nahodí ten prut, nemusíte mačkat na tu ikonu toho fishingu, takže to je taková docela dobrá pomůcka, plus to má ještě nějaký další věci. Takže tak, jinak tohle je myslím Skada se jmenuje, to je ten addon na, na to DPS, na ten damage meter. Jo, tady to je zase ten pilířovitý master. Takže pane. Tak šup. No šup, aha, já nemám to body, nebo co, nebo energy. Poslední dva, pojď dolů taky. Já se taky trošku healnu. Tak přes tebe se healnu. Přes tebe už to nestihnu. A jdeme tedy na mástra. Hello. Teď chvíli nebudeme kamarádi. A teď už zase budeme kamarádi. Ano, jsi defeated, jsi poražen. A já si můžu vesele poskočit, já nejsem zapnutou hudbu. A teď už jo. Protože já když třeba hraju za Majna, tak si tu hudbu vypínám. Abych se nepřeposlouchal. Takže dej mi buffíka. Yes. A vrať mě někam na hřbitůvek. Jo, a mohli bychom se přihlásit do dungeonu. Dneska tady zkusíme Draktaron Keep. A pokud to půjde, tak i ty další, ale nevěřím, že se přihlásím do některého z těch HCček. Spíš ne než jou, ale uvidíme. Takže jsme se objevili kde? Objevili jsme se docela daleko od vesnice, každopádně máme jít sem. A máme jít sem, tak já jsem nabral quest tady na to, tak to zkusíme. Jojo. Pojď Vašku na Aljašku. Na zdravím Xinexe. Taky mám rád tady to prostředí. Pak se mi líbí ještě hodně prostředí z Pandárie, tam je to hodně zelený, to mám rád, takže na to se docela těším. A vikingská vesnice. A cože tu mám dělat? Předpokládám zabíjet nějaký dragonflayery. Jo, to jsou tady ty všichni kolem. A flame imbued talisman. A že by to z vás padalo? On mě dejznul, protože nejsem veliký. Ne, to na to samozřejmě nemá vliv.
Takže jo, padá to z nich a já jsem v kombatu a to není dobré. Uprostřed vesnice nepřátel a už nejsem v kombatu a to je dobré. A tady ten denžník. Do you want a reset? Aha, tak tady se to ptá takhle, OK. Kvestíci, budou kvestíci. Paní Orkyně nám dá quest, dva questy. A ještě jsem tu viděl někde. A tady. Pan ohnivý ork, ork troll. Má nějakého ducha. Duch Vánoc asi. A on už se jede. Ono už se jede a mně se nic neřeklo. Takže zase takový ponurý dungeon. Je nestát v tom černým. Černý je EE. Ani nevím, co mám za úkoly. No, to se dozvím asi později. Takže namastit tady ty nepřátelé, to jako jednoznačně. To jde pěkně rychle. Uvidíme, jak budou pak heroiky. Takže questy, já jsem ani nekoukal, co mám dělat, když tak bych se dodělal potom až později. A první bosík. Velice rychle. Tady je nějaký quest, či co? Či ne, OK, tak to se dořeší později, ty questíky. Já ti dispelnu, můj malý příteli. Hop. Žádný pavoučí masíčko. A další boss. Další boss novos. Jo, tady jsou ty vlny z těch schodišť. Nechte mě nabouchat trošku bodů. Tohle je věc DPSek. Zničit tady ty pány. Co nejrychleji. Asi jednoho. Stačí, ne? Už by měla ten štít schodit. Nebo už by to mělo ten štít schodit. Tak prý ne. Fáze dvě. Such is the fate of all.
Nebudeme se s tebou mazlit. Páč na to není čas, na nějaký mazlení. A kam se dá? Tady se má dělat něco ještě s questem. Aha. Ne, to je pro Grizzly Hills. OK. Jo, tady s tou látkou. Já viděl, že se tady něco dělalo. Tak, OK. Dobrý. A oni mi utekli. Lexon se opozdil. Ten loot by se mohl taky lootovat automaticky, ať nemusí člověk klikat, když už je tam auto, že se stejně všechno vysype do bagu, když je místo. Půjdeme na pana velkého Tyrannosaura Rexe. Já nechci být fírnut. Nemám rád fír. Zase fír. Ne, já se vůbec nebojím, jakože... Stavka, jo? Nechci. Juhu, tady můžeme mountnout na mounty. Čas AOEček, jen to vem všechno. A jsme v levelu dalším. Dáme si s dovolením vemu věci. Prstýnky s intelektem, nechci. Dejte mi prstýnek z Agi. Máme nový talent, tak pak se na to podíváme. Jo, tady ty fírujou, ty jsou docela nebezpečné, teď to teda nějak nevadí, protože dobrý healer, dobrý tank, ale když pak se chodili heroiky, tak se tady dost často vipovalo, že jste dostali fír a vyběhli jste někam mezi ostatní, ono to je docela silný, když vás, když je těch elitáků kolem vás potom víc. A poslední boss. A je boss. Aha, on není boss, on nemá nohy, tak nemůže být boss. A tady se, co se tady dělalo? Tady se něco dělalo, když byl v této fázi. Jo, pozor, tady máme nový ataky. Takže přebíráte na sebe i tankovacího. Když někdo umírá, tak si ho agrujete.
že se vám změnily spely, jestli jste si všimli, a v podstatě můžete plnit i funkci toho tanka, když je potřeba. Takže dostali jsme plátoviny, nebo nedostali, mohli jsme dostat. Já jsem nedostal vůbec nic z toho dungeonu, já jsem si nic nelootnul, to je škoda. Ale nevá, ono přes to LFR je pak fajn chodit, protože vy pak dostáváte to. Vy pak dostáváte ten baťůžek. Tady se ještě plnil quest, ale já si teda nejsem jistý, na co se zapomnělo. Tady měl být quest giver, což není. Tahle flaštička je Grizzly Hills, takže tady už žádný questový item nemáme. Je to pode mnou? Já myslím, že býval i v tom ohni kdysi. Wow. Tak asi ne, asi je to tady, wow. Asi tady někde na začátku. Nebo ne. Něco se tady zapomnělo v tom dungeonu, něco se ještě asi muselo udělat, ale tamhle je jeden, tak to prostě proběhneme všechno. No. Takže menší zdrženíčko. Tady je co, tady jsme byli taky. Ne, to je pořád u toho finálního bose. Aha. Já letím. Jo, tamhle jeden. Speak. Nechci, přátelé, nezlobte se. A mrknu se ještě tedy Dark Taron Keep. Once you use Dark Elixir, his breath. Jo, tak tam se měl použít nějaký elixír, jo. Co to? Ještě jednou, to je tohle. A proč mi to tam píše Grizzly Hills? To není ono, ne? Draktaron, Boran Tundra, Grizzly Hills, Draktul, blablabla, Drakurus, jo, je to on. Grizzly Hills, já jsem v Grizzly Hills, že by shodou okolností byl tenhle dungeon i v Grizzly Hills, i když možný to je. No tak tam jdeme. Použiju to na to ohniště tam u toho bose. Aha, my jsme na začátku. Takže mě tam teda zmátlo. A ještě to chce pětkrát mojo. A já nemám ani jednou mojo, proto mi tam asi nešlo enduring mojo. Jo, mám, tak super. Takže to padá z těch potvor. Už se trošku teda orientuju. Z potvor potřebujete vylutovat pětkrát tuhle flaštičku. Já jich mám teda víc. Pak se to použije právě tam, kde se to použít má, kde jsem si myslel, že to je. Myslím, že to je tam nahoře u toho bose. Jestli tedy nekecám. Respektive, jestli to nezmínili. Brazer, nebo jak oni tomu říkají, to by mělo být nějaký jako ohniště. Brazier, nevím. Tady to teda asi nebude. Jsem si myslel původně, že tady je někdo uvězněn, ale ne. Tudy se šlo, že? Jsou neaktivní mobové. Hmm.
Jo, s tím sprintem je to fajn a proč já si nesednu na toho, mám tady, jsem celou dobu říkal, že to jde. Asi proto, že jsem byl vevnitř a tam to nešlo. Tak, co tady bylo? Aha, kosti nějaký, já myslím, že tam letí nějaký duch po mně. A ono ne. Proč mě to dismontuje? Když jsem ještě pořád to outside. Tak nejsem asi, no. Ještě pořád nemůžu. Takže tady by se to mělo použít. Jo, je to tak. Tak pojď ty trole. Pojď ty draku. Já bych ten quest rád, ty tady budeš jen tak takhle koukat. Tak teď jsem z toho vola aký zmetěný. On se to udělá nějaký rituál. Jako co, on ho chce vzkřísit, doufám, že ne. Jsem tu sám. Hele, pan Lich King. Ahoj, pane. Taky budu rád, když se k tobě dostanu do tvého chrámu. Já tady vůbec nejsem, jo, když tak. You have done well, Drakuro. Your betrayal of the Drakari Empire has borne me a new. Ale já jsem ho zabil, ne on. Your army. Ha, to se ale, že ze mě vykástil Lexona, ono jo. Arise and accept my gift. On dostane dárek tady od toho pána a já ho chci taky, je, on jako veliký, dej mi to. I charge you now with the cleansing of Zul'drak, Drakuro. Chci být taky veliký, jako tady ten pan drák. Má dobrý hlas, co? Tak co, už mě dáš odměnu? Dej mě tu limonádu, ať vás můžu táhnout domů. Oni než se vykecají. Sláva. A dostanu co? Dostanu něco, co ani moc nechci, ale jo, možná, že to chci. Dej mě to, ať můžu jít. Díky. Toto trvalo. Ha, taky jsem možná jediný z téhle grupy, kdo si vyzve tuhle odměnu. Haha. Páč asi nevěděli jak, anebo už ji nepotřebovali. Jo, tady ten Fisher se mi tady trošku motá. Tohle pak dořeším. No, tohle je Skada, to je tady ten damage meter, který se mi teda nicméně docela líbí. Porovnáme to s tím starým. Takže hlásí to damage down,
674 tisíc a tenhle mi ukazuje 708 tisíc. No, nevím, jak je to počítáno. 2181 za to, za sekundu tenhle 2000. A tenhle ukazuje míň, ale vzhledem k tomu, že je aktuálnější a stahovanější mezi addony, tak si myslím, že možná ukazuje i přesněji. Nevím, co tenhle počítá za ty údery. Fist of Fury. 172 tisíc, co když se takhle rozkliknu, Fist of Fury 172 tisíc, ale tady si to můžeme porovnat. Spinning Crane Kick, jo, tenhle má i dobrý, že ukazuje ikonu toho úderu, že když neznáte název, tak ta ikonka vám tak nějak jako ukáže, co to je. Takže Spinning 156 tisíc, 157 to zaokrouhlilo dobře, OK. 96 tisíc Spinning Crane Kick Lexon a Spinning Crane Kick. Jo, tohle je asi ten, kdy jsem vyvolal to AOEčko za použití toho Storm, Earth and Fire. Asi jo, zajímavý. Sun Kick. Tady to je napsaný kde? Přesečtený to není. Tam je to vyseparovaný zvlášť ještě přímo ty moje solo, ale tady už je nevidím nahoře. No to je jedno, každopádně si nechám ten novější, jelikož je novější, jelikož je to i takový, řekl bych, přehlednější, můžeme se podívat i kolik kdo dostal healu. Tohle všechno je vidět i v tamtom starým, overheal, celkový heal, kolik kdo dostal damage, kolik kdo dal damage a td. Enemy damage taken. Že nejvíc enemy dostal Drakkari Warrior a damage taken ze spellů, no tak to nevím co je, a tak to je prostě asi milíčko a tohle je ze spellů, tady vidíte, jestli to teda dobře chápu, nebo to jsem dostal já ten damage, že kástři nic moc, ale nevím, to bych kecal, OK, necháme si tam ten damage, můžeme lívnout, konečně. Takže další instance za námi. Já se podívám, co se nám odemklo. Jednak se podíváme na talentíky. Tak co nám tady nabízí? Healing Elixir. Vypijete a Healing Elixir healne vás to o 15% vašeho maximálního zdraví. Healing Elixir automaticky trigger if you drop. Jo, a automaticky se jakoby vypije. Automaticky ho vypijete, když vaše zdraví spadne po 35%. A jde vypít samozřejmě, když nemá cooldown, což je docela fajn, 30 vteřin cooldown, instantní, nic to nestojí, 15% zdraví, proč ne, tady k těm healům. To se mi líbí, co je tady to Diffuse Magic, redukuje magii, kterou magic damage, kterou dostávám o 60% na 6 vteřin a transferuje ji, převádí ji. Transfer all current active harmful magic effect on back their original. Jo, a nepřátelský kouzla, to znamená, když na mě někdo vykástí nějaký špatný spell, tak se odrazí na něj, ale trvá to jenom 6 vteřin a 2 minuty cooldown. No, je to silný kouzlo, ale já vždycky zapomínám je spínat, takže to se moc neplatí. Dampenherm redukuje veškerý damage, který získám o 30% z dalších 3 ataků. Next 3 attack that damage you for 15% or více. Takže jo, 30% z dalších 3 útoků nebo co? 15% maximálně, asi 15% mýho maximálního zdraví. Takže taky, ale tohle se mi zdá jako super, hlavně se to samo použije, když mi budu mít málo života, 35%. Takže tohle je docela fajn kouzlíčko, který si dám asi možná. A tak zatím sem, a on to má i dva charge, paráda, tak se můžeme dvakrát vyhýlovat, podíváme se, tady nám to stejně vymydlili ostatní hráči, podíváme se, co se nám otvírá, Dalaran, to už jsme měli, Zul'drak, ta se mi nelíbí, tak zůstaneme ještě Dragonblade, Grizzly Hills, zůstaneme v Grizzly Hills, protože Zul'drak je sice zóna pro můj level, ale opět je to taková zóna plná těch zombíků nebo mumí, nebo co ono to je, a nemám ji rád. Takže já tady jdu vypaběrkovat ty panáčky. A ještě než je vypaběrkuju, tak se ještě zkusím přihlásit
dokud to jde, takže Draktaron Keep máme, příště zkusíme teda, možná zkusíme pak po dvou, abych to stíhal, a teďko do konce tohohle dílu se přihlásím na ty HCčka. Já bych se mohl ještě přihlásit i mimo HCčka, mě by jenom zajímaly ty dungeony. Takže The Mechanar, a ten už tady není, je tady Mechanar. Arcatraz je tady. Opening Dark Portal a Magister Teres Opening Dark Portal. Takže já se přihlásím jak na HCčka, tak na obyčejný. Uvidíme, jestli bude štěstí. A jdeme mezi tím tady midlinkovat panáčky a paničky. Jo, z nich to padá taky. Ale tady vás je docela dost, takže já si vás takhle pocem. Paní, pocem. Paní, nevař, pocem. Budeme si hrát. Tak. Nestát ve vohni. Super, takže první část questu splněná, ještě zabit ty Dragon Flayer. Nemají tady něco dobrýho pro mě? Nemají. Tady se nerozdělej. Tady si to nezasloužím, nebo co? Sice nevím proč, ale autoři Warcraftu, Blizzard si myslí, že jsem jako sytý dost. Jo, oni to jsou i ty paní, by měli jít na ten quest. Ale ty paní pod sebou nemají kolečko, zajímavý. Že by to padalo jenom odsud, no padalo, já potřebuji jenom killy vlastně, že jo. Jo, takže já potřebuji přímo ty huskarly. Jenom ty karly, takže ne tady ty paní, jenom karly zabít. Karle, pocem. Máme další pan Karel. A ještě tři. Tři kakájové. To jsou všechno jenom jejich manželky. A nebo co? Nebo dcery. Tamhle máme jednoho. Ahoj Karle, nespí tady. A ty se taky prober. Je, tam ten se mi vrátil, no super. No a posledního Karla a můžeme jít. A tamhle je Huškarel. Pocem, já k tobě nepoběžím. Moc se tady netoč, já se zatočím taky a kdo z koho. Tak, to bychom měli, můžeme to jít vrátit. Jsou pěkný hory. To jsou pěkný lesy. To jsou pěkný lesy, to jsou pěkný hory. I have hory lesy. Tak. Támhle je otazník. Možná si zkusím odskočit ještě jednou na toaletu, jestli to půjde. Je, dostaneme prstének, ale zase jenom critical a attack power. Já bych potřeboval tu agilitu spíš, asi ne. To by se z toho jeden úplně to... Úplně tohle, ale já se tam nevidím. Já se chci šmírovat a nevidím se tam. A mám pěkný výhled, co? Takže splněno. Úkol byl papírově stvrzen a máme jít tedy ještě sem. Nějakýho bosse zabít, OK, tak jo. Vyhnout se stromům. Tady u tohohle lítajícího mounta, u toho robota, vždycky nepoznám, kde mám střed. Já nevím, jestli se počítá střed někde, kde není vidět, jako přímo v prostředku obrazovky, anebo jestli se opravdu přepočítáváte na to kolíbání. To zkusím, jestli proletím tím stromem. Jo, tak se počítá na střed obrazovky. Takže tohle jenom vizuálně takhle uhýbá.
pak je problém se právě trefit do nějakého otvoru. Musíte tedy myslet na to, že to je v tom středu obrazovky, no a tak. Takže tady někde bude boss. A byl tady někde boss, takže musím počkat na spawn. Většinou tady ty questoví bossové mívají rychlejší spawn. Ale to je on. To seš ty, seš to ty? Ano, jsem to já, tvůj boss. Nemám ho nějak oslabit, asi není potřeba. Vymydlíme. A nic z něj ani nepadlo, jo, nějaká fialka nebo tak. Je, oni tady mají čertíka ve znaku. Nějaký pekelní ty... pekelní instalatéři. Ale jo, je tady pěkně, i když tamhle nám trošku vyčuhuje horda. Tak. Dej mě prstýnek, já se na to mrknu. 154 item level, takže nejslabší z těch, co mám, takže nic. Nic, šedivka, to se dá prodat, já si tady přesedlám, asi jo, přesedlám na mamuta. Takže prodat, prodat, neprodat, prodat. Soulbound Leather 159, 13 agility, 25 stamina, to má lepší, 3. Beru si ház, pro mě cennější ten ház než stamina, protože ház rovná se větší DPS, stamina rovná se, že díl vydržím v boji, ale zase ne o tolik, takže radši to DPSo. Tohle jde to prodat, jde to prodat. Manovou lahev nepotřebuju, šedivky vyhážeme, pitíčka taky. Tohle je, hele, soulbondový vristy, to jsou, hele, ty jsou nějaký lepčejší. 15 agility, 13 agility, to je lepší, dostanu crit místo hást, ale víte, je tam víc tý agility, takže já si to asi vezmu. Tohle prodám. Takže šup. A tyhle ty vyhodíme, tohle se pak někdy dá do aukce. Na co tu mám enchanty na prstýnky? A prstínky mám enchantnutý, mám, takže není potřeba, budu si je šetřit na až pak. Takže OK, tady jsme tedy kompletně úplně hotoví. A už se nám tady žádné nové questy neobjevují, zdá se. Polární záře, že by? Nevím, ale je to hezký. Takže teď máme na výběr letět sem nebo sem, tak já poletím sem. Jo, taky jsem měl addon, který mi ukazuje ty rár, tam ten byl teda takový sofistikovanější, tady někdo tam v malování maloval nějakým paintbrushem jenom zóny, ale a ještě se navíc překrývají, jak ono to tady funguje. Už tady není to zelený je jako co? Ha. To se musím pak ještě dohledat, co ten quest tam přímo dělá. Tady je zase to dailyčko, ale to se mi nechce dělat. Takže já poletím někam sem. A třeba tamhle. Tak, co je tohle to za modro? To je opravdu jenom překreslený podklad té mapy. To je takový hloupý, není? No. Možná tam vrátím, co jsem tam měl předtím, uvidíme. Takže jsme na waypointu, ty questy byly ještě o kousíček dál. Tady máme questíky. Dostanu zbraně, který nepotřebuju. Tak nikdo nic, nikdo jiný se nepřidá z questy, to je smutný. A capture live ice troll, máme chytit živýho trola, živo ledovýho trola, do klícky, ha, tak se na to jdeme podívat. Vlkové nám zabíjí jeleny, jeleni se trošičku brání, ale ne moc, aby se neřeklo. A co byl ten druhý quest? Jsem tam vzal dva nebo ne? Jo, to jsem asi odevzdal jeden, aha.
Takže tady máme nějakýho trola zajmout. Ale pojď sem. Půjdeš do krabičky? Invalid target. Aha, tak to není on. To nejsi ty. O koho mám zájem? Assembly Bounty Hunter's Cage around Stunned Ice Troll. Ice Troll. Obuje něco led a něco troll. Ha. Co je tohleto? Jsou kytky jenom? Kde tady máte ty ledový troly? Nebo co? Co vy jste zač? Drakkarové. On se musí nějak vysumonit. Ha, tak se jdeme podívat. Jdeme se na to podívat. Want to use the bounty hunter's cage on Drakkari troll. Který bude stanet omráčen badem. Já potřebuji omráčit badem tady toho trola, pak na ně použít to. A jako jak ho mám omráčit? Jo, tady ti, ne, Frozen Mojo, Cold Concentrate Troll Mojo. Oh, tak já teď teda nevím. Použít to nejde, že jako invalid target. To jsem z toho nějaký zmatený. A na to tělo to taky použít nejde. Ha. Jo, já se mám promluvit, aha. Promluv si s badem. Takže já jsem si tam měl ještě poklábosit s nějakým pánem v tom kempu, předpokládám, a on měl jít se mnou. Tak to jsem tak nějak trochu jakože nezvlád. Ha, to se omlouvám. Moje chybička, jak jinak. No a kde byl ten kemp? Tady někde, že jo? Jo, jsem se ztratil, nestratil. Takže bade, kde je tady nějaký bad? Brand. Drakur. Taky greetings, pane. Je to ten, co si s ním mám teda pokecat? Samire, to ty nebudeš, co? Ať s tebou mluvím. Ha, tak to jsem z toho teda úplně teďko nějaký zmatený. A tady je, on je tady schovaný. Tak to je pak těžký. Tak pojď. Umíš lítat? Ne, umíš rychle běhat. Haha, ty jsi dobrý. Co vlci, nevadí ti vlci? Prej ne. Prej jako na to zvyklý, že s ním tady takhle lidi to courají. Tak. Nestratil jsem tě. Tak pojď, ukaž, co umíš. On bude bojovat, já ho nechám chvilku. Pánvičko, jo, to je teda boreček. Ale kamaráde, jako tak něco ale dělej, ne? On potřebuje jít asi někam, vejš? Tak co když půjdeme až takhle sem? OK, tak to je nějaký vydařený quest. Vemte ho Southwest to Dark Draxin Ruins.
a použijte tuto klec. Takže jihozápadně. Jihozápadně je tadyhle. No, tak já tě vezmu teda ještě víc jihozápadně, no. Trošku pročistíme. Ale tady je něco. A to je asi obyč truhla, ne? Je, a s modrou věcí, to je fajn. Hele, a já použiju teda tu klec, invalid target. Když to použiju na tebe, invalid target. Když to použiju na mrtvolu, invalid target. Když to použiju na tady toho kástra, invalid target. Když to použiju, já už nevím na co. OK, takže tenhle quest si asi nechám jakože na jindy. Protože opravdu nevím, co se po mně chce. Ha. A to je smutný, co? Také se rozloučit s nesplněným questem. Promluvte si s Badem, vemte ho jiho západně do Dragzin Ruins, to jsme. Asi jo, až by mě to sem jinak neposílalo, si myslím. A použijte tuto klec, Asun, Asd, Tax Atroll, nějaký, to k tomu moc nerozumím. Na Drakkaritor. Tak budou jakože omráčeny tím Badem. Ak já nevím. Zase další takový pečený quest. Invalid target. Co to tam píše? Assemble Bounty Hunter Case around a stunned Ice Troll. Tenhle mě v tom moc nepomůže. Takže to necháme být, přátelé. Tenhle quest teda lívnu. Nechce se mi hledat teďko na wiki něco a jak. Buď to mi chybí nějaká ta přímo konkrétní potvora. Nebo dělám něco hodně blbě. Nebo nevím už co. Nic tady jiného než to, co je v okolí, nevidím. Ty mi tady pořád něco říkáš, ale mně přijde, že jako si jen tak povídáš o ničem. Drakkari, šaman, varior, šaman, všechno to je stejný. Ještě co tyhle houbičky, není to k něčemu? Není to k něčemu. OK, přátelé, takže necháme to být. Mějte se pěkně a u dalších dílů zase naschle.